jsem z Makedonie. Vítáme vás v Bitole, což je druhý největší makedonský město. My jsme si udělali takovou zastávku na Kavčo, ale pokračujeme dál po prohlídce města k jezeru Ohrid a potom směr Albánie. Jezera Ohrid, který leží na hranici mezi Makedonií a Albánií. Ať se to nezdá, tak ty hory za mnou tak můžou mít až 2800 metrů, takže to je docela pěkná výška. Protože vás tady Kája doplňuje, že to jméno znamená jméno Ohrid je původem ze slovního spojení Ohridy, což znamená v útesu. Takže ty hory tady asi nejsou jen tak. Přesně tak. A to já teda nedávám takhle z hlavy, to já jsem si teďka přečetla na Wikipedii. Lake. To byl menší albánský peklíčko, tahle cesta. Tahle cesta, to je zkouška pro všechny řidiče a jejich trpělivost. Protože asi kdo by to vzdál, jen by viděl ten terén. Třeba já. Jsme si mysleli, že z Tirany tohle bude kousek, že to bude pohodička, jenom takový výlet na 20 minut. A jako... V těch 20 kiláků jsme jeli asi hodinu a půl, ne? Je to hodinový peklo. Ale stálo to za to, já myslím, že určitě to nevzdávat. Takhle vypadají naši spolupasažéři. Takže i road trip s miminama se dá, pak natočíme až pouječet. Ne, budeme tvrdit, že jsou pořád takhle moc hodný. Nahoru jsme vůbec nedošli a tady se píše military zone, takže radši odcházíme. I takhle může vypadat road trip s miminky. Tak Eli, nám řekni, kam jsi dojela. Takže vybrala jsem úplně skvělou zkratku, aby jsme byli v místě o hodinu dřív. Ukázalo se nakonec, že je to trošku autodrom. Po 3/4 hodince jsme to vzdali
A teď opět naklepáváme řízky a jdeme zpátky do Beratu. Myslím tě, Kájo, drž ten foťák na mě, jo, bude to strašně vyklepaný. No. Takže před 2 hodinama jsme vyrazili. Ne, to ne, před hodinou. Ne, jako před hodinou a teďka budeme hodinu zpátky. No. Takže vlastně máme krásnou tady to, a skončíme tam, kde jsme začali. Ale jako jsou to moc hezký výhledy. Tady můžeme ukázat vychytávku a nevím, jestli to bude vidět. Ale když máte v autě 2 děti a nechcete, aby se vám vzájemně jako budili a jedno je vzhůru a druhý spí, tak tomu jednomu vrznete do uší špunty. Je tady chudák naklepaný jak řízek. Shake, watch me rocking if I can't stop. If I should fall, just go ahead, go and catch me, baby. Ooh, I live it, that's my true love. No, bych pravdu řekla, tak ta voda je dost osvěžující. Turn it up on a higher level. Turn it up, we got this. Tak jako nám by se ta pláž dokonce i líbila. Ale tady mladým se absolutně nelíbí ty vlny, které asi dělají moc velký hluk. Takže jsme se jednou smočili a jdeme zpátky. Tentokrát vás vítáme z Meteory v Řecku. Za náma už jsou úplně majestátní kláštery.
Přiznali se tady mračná, ale vypadá to, že se to vybírá, tak jdeme fotit.